Vynikající, opravdu, je vidět, že mají natrénováno. Hoši jeden, vypadá to dobře, trošku hru vám tam pustíme. A hoda už běží, pravda, moc se nechce. Never know.
za můžete všimnout. A jeden, panu, jeden. Ať máme nějaký výsledek ještě. Vyvíkají si zadek. Ještě jsem do zraky. Já rozdělovačí byl problém. Ano, a ještě. Takže základnu vyžaduje jakou tu radu. Takže holky, jdeme na to. Přišel upozornit, ale když se neskritizovat, takže se omlouvám, velice se omlouvám. Takže se záleží zvuko, znám, že v tom rybotoví provedete ten požární rybot. Že se připravuje, tady je razen, chybička, chybička se stává. Nejde na noci stavíce, nejde tam, nejde tam. A už je tady. Ano. Víme, že se záleží na proudě. Není problém za výkon. Jaro, koncert predstavačka pistol. Jsme to na místa připravte. Pozor! Takže třetí družstvo. Pardon, třetí, ano, třetí družstvo žen a to z Lubíny odstartovalo, zase, že položili o problémy, ale přesto požádný úplně. Středně těžkou požádný technikou bychom zde dneska určitě neuspěli. Ano, takže na startu je družstvo ze Starci. Ano, start byl vydařen. To jsou proudy vody, vážení přátelé, to jsou proudy vody. Škoda, že zde není televize nová, protože tam by měla se točit teda. Startovní listiny to tvoří Družstvo Věrkovič 42, 41 a Lodky 42, 46. Takže právě bylo odstartováno Družstvo Vyšší muži. Ano, problém na košíku, ale panu jedem, doženeme to. To byla krutá ztráta, to byla krutá ztráta. Vy rozdělovat, že viděli přátelé. To bude ve boudě. Thank you.
roku 21. září tohoto roku na hřišti. Pozor! Výborně nabráno, výborně ten zvaný prostě sadu, takže to vypadá dobře. A úplně u konce. Takže tento start byl vyrážen. Časový ráno běží, veliteli. A jdeme si na to, tento stroj patří od Pepsiho lepším, protože co se to děláme s těma hadicama? Když to zostravíte, určitě nebudu daleko pravdy, když řekl, že to... Výborný košík, zadek byl fakt pěkný. A je to družstvo z Ostravice, říkáte, tam byl pás, přátelé, nikomu se jí zůstalo na štěstí. Takže velice rychle sebe urychlete ten start. Já vidím, že všichni postavají, je všechno připraveno. Ano, start byl vydařen. Vypadá to velice dobře, košík velice rychlý. Levy pro nás. Tak to byl heroický vykladem o tomu. To se mu nepodaří, jedině rozdělovat zastaví dla Vyprovod, nechci radit, to je zbytečné, takže Petřeldík to velice dobrém začátku, opravdu velice dobrém, myslím si, že zasloužil poples. Tím nevím, zdali jsme mají domluvené tam nahoře, jestli ten první čas. Ruskou Metilovi zastartovalo, košík má problémy, košík nebyl předížící, ale smerníci máme krásce ve zlouhry, přátelé. Jeli jste ty hadice na rozdělovači, to je nahera, ty proudy velice dobrý, ne? Thank you.
Pravě odstartovalo družstvo Prechice, opět nevydařený košík, což je smůla. Na boje. A jedem, panové, nehledí, možná to dožerem. Ten košík byl, ten košík neměl smůlu. A nějaký stroj neposlouchá družstvo Prechic. A zase žura na probíle družstva. Jste si jistě, vážení přátelé, všichni. Za plné asistence mužů. Této soutěže dneska zúčastnili těchto 21 družstev. Jsou teda 4 družstva žen. Co se týče ohodnocení v dnešní párové soutěži, tak družstvo žen bude vyhodnoceno do 3. místa a bude to na startu připravené ženy z Metrovic. Takže velitelé soutěže by žádal o odstartování tohoto družstva. Prosím, abych tam vyklidí, ještě uhněte tam v levou tom stánku, tam se bude utíkat ke stroji. Připravte se, pozor. Takže odstartovali ženy v Metrovice. Viděli jsme pěkné provedení za čas. Překonat nemůžou. Poslední připomínky. Velitelé soutěže. Upravení základny. To je připravené k odstartování. Jdeme na to. Vynikající stát družstva Proskovic, obhajčanovského titulu, ze Prozlavicích, vynikající zadek, složil si nějaké úzle na rozdělovači, ale přesto to vypadá velice nebezpečné. Přátelé a přátelé, celá rád republika vítězí a její v současné době. Takže docílený čas. 11,50 překonání rekordu s počasím. To tam je úplně jednoduše. To je normálně, to je zjevně viditelná úprava. Prosím bych zde, upozorujete, aby zde vyprázdnili prostor. Tady fuk. Uvolněte prostor tady. Stojí si. Není to dneska úplně nic nového. Takže na startu je připraveno družstvo Surzovky. Připravení. Připravte se, pozor. Je Surzovka odstartovala.
Zatím bez problémů. Je pouze spoj na Savici, je před náma, kde bude problém, kde bude, není. Takže Turzovka měla smlouvu. Požární útok zřejmě dokončí. Uzála hadici B. Takže panové, jdeme na to. Připravte se, pozor! A je to vydařený start družstva Kočová. Vypadá to zatím velice dobře. Strojník zaváhal. Zaváhal strojník, zaváhal. Ano, kola ukončilo. Časem 24,58. A my jsme zavážili tam prostor, vlastně nejsou vystavené ceny v nějakém rovnoměrném kruhu. Tak je... Ano! Co? Právě potest patří všem, přátelé, protože dneska při tom počátku to je opravdu všechno. Na místě 11. se umístil Prchalov časem 29,0. Na místě 10. se umístil družstvo Ostravice, které už hodilo, do druhého času 26,10. Je družstvo
Ječkovic a docílil čas 22,38. Se opět všichni sejdeme, minimálně v takto hojné účasti a přijedou i družstva, která letos zde nebyla. Takže vážení přátelé, ze všema se loučím a škoda, že nemůžeme přitom dneska ještě posledně déle, protože to počasí opravdu je náročné. Takže ještě jednou všem děkuji a v příštím ročníku se těším. Na shledanou.